Ahoj, děti! Jsme na straně 22, nadepsané B6, a pokračujeme druhým cvičením. A to mně přijde dost podobné jako první cvičení, takže vás požádám, abyste zkusili tohle cvičení vypočítat samostatně. Ano? Tak přerušte video, no a za chvíli si porovnáme řešení. Tak co jste udělali nejdříve? Nejdříve jste si přečetli zadání. Přečti, utvoř otázky a odpovědi, spočítej a napiš. Takže jste četli tyhle ty věty. Mirka namaluje pět žlutých vajíček a tři rozdá. Šárka namaluje patnáct žlutých vajíček a tři rozdá. Otázky. Kolik vajíček zůstalo Mirce? Kolik vajíček zůstalo Šárce? Tak se pustíme do řešení té Mirky. Mirko, kolik si namalovala? No, to se zjistí tady v tom řádku a informace je tady, takže já s názorním jedním, druhým, třetím, čtvrtým pátým kolečkem, protože namalovala pět žlutých vajíček a tři rozdá. Takže jdeme rozdávat. Rozdávat, co znamená škrtat. Bez jednoho, bez druhého, bez třetího. Příklad, měla jich pět, rozdá tři a zůstanou jí dvě. Měrce zůstala po rozdávání dvě žlutá vajíčka. No a podíváme se na řešení. Trošku to zmenšíme, výborně. Tak, teď už to tam vidíme. Jo, to jsme udělali dobře. No a u té šárky, takže informace jste získali ve druhém řádku. Namaluje 15 vajíček, takže vy jste pozor. 15, to znamená 10, a potom ještě 5. A rozdali jste 3, odzadu 3 jste škrtli. Tak, kolik zůstane šárce? 15 minus 3 rovná se 12. Šárce zůstane 12 vajíček. No a možná, že jste si všimli, že ten příklad do 10, 5 minus 3 rovná se 2, vlastně je i v tomhletom příkladu 5 minus 3 rovná se 2. Jenže vy jste tady nepočítali 5, ale o 10 více 15 minus 3, takže to nebyly 2, ale 12. Můžeme to používat i dál. Máte stejně? Bezvadný, tak jste zvládli další slovní úlohy.